No, jak budeme hrát se Sonou, to bude velký problém, protože Sona je prostě, jak to říct, nemá flash a když dostane hook, tak umře. Budeme fokusovat toho Thrasha, no, budeme ignorovat Kajsičku. What the fuck? Surprise, motherfucker! Aha, já se vůbec nedívám na mapu. Kámo, solo queue se nevyplatí vyhrávat linku. Nebo snažit se vyhrávat linku. Budu se posílat i na Sona 6, ona jako ten Sona je skalící pick, takže jak když nic nedělám, tak vyhrávám. To je velice důležité si uvědomit. Aha. Jsem překvapivě tanky za ty major boys. Akorát my jsme vysli všechny spely, že jo? Myslili jsme se na ultimátku, exhaust teda výborný, aspoň musím říct. Aha. To jsem se posral. Kha'Zix je ty vole level 8, když enemy jungler je level 6. Dává one-shoty. Ty vole. Řekl bych, že takhle gamské uber, ty vole. Můj mid jungle. A. Tak tohle jsem zase na intil. Dobrý. To na mě zachránila. Bráš kopat sem. Ale teď je to dobře. Chudák ty vole. Chudák Kajsa. A kurva. Změna plánu, jde mi dva. Je takhle ze zadu, don't worry. Don't you worry, child. Ten je dole. Ještě tady jeden labužník, tak je dobrý, ten měl flash. Tak. Trashíka ještě stunem, nevermind. Trashík je moc dobrý. Aha. Ono je to tricky, protože já nevidím ty svý spely s tím bleskinem. Oni tak enemy nevidí ty spely, ale já je taky nevidím. Well, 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 what do we have here? Bam, bam, and bam, and bam. Okay, never mind. Didn't work out that well, but dal jsem tam triple kill. No jo, viděli jste to flash WE na Kajsičku, zároveň na LeBlanc, zaultit LeBlanc, Kvéčku na Thrashe a tomu, škoda, že mu zbylo 1 HP, ale zemřel by na, podle mě, na Leandris. Jo, on by zemřel na Leandris, kdyby ho Kha'Zix nesejmul, takže bych dal triple kill. Ale mám jenom 280 ability power. Most honorable, I'm honored. The fuck?
Proč mě dal, proč to dali mě? Měli jsme highest damage done, ok. Ale já si jdu dát to, já si jdu dát nudle, udělat si nudle. A teď přemýšlím, co budem dělat na YouTube, co si pustíme za YouTube videa. Jo, tohle vám ukážu, tohle je funny, hej. Sledujte toto, hej, viděli jste toto? Sledujte. Tohle je, kolik tohle je rok? 2014, já jsem streamoval dřív ještě, já jsem streamoval 2011, 2012 už. A možná i 2010 jsem streamoval. Sledujte. Vedry, já jsem vůbec nikdy si nevšiml, že Vedry streamoval, tyjo. Teď jsem se dostal do LSC, tak jsem přestal streamovat. Petit byl sledy, prostě jak vyskočil úplně všechny. Čus bráško, vole. No do prdele. Ale já se furt držím strašně dlouho, tyjo, jako. Pak nově. Pak se přišel až 2016. OK. Já to slomím trošku. 2016 bucks. Tady jsem byl v, kde jsem byl v tomhle, v H2K někde, nebo v Renegades, nebo něco? Agraus taky přišel až 2016. Cože? On začal streamovat tak strašně pozdě. Kordus streamoval mnohem dřív než Agraal. Okay, Bugs během roku full time streamu byl fakt velký. Protože lolko v té době bylo, já jsem měl 3000, 2000-3000 lidí na streamu, jsem měl 2016, si pamatuju. Že lolko bylo fakt huge. On streamoval u Korduse, protože neměl net. Aha, to jsem neviděl. No a pak Agraus vyskočí, že jo? Kámo, doteď mi furt přijde, že Mazima nejrozumější komunitu na celém Twitchi a vždycky měl a vždycky asi bude mít. Jo, to je za A. Za B, Agraus má nejvíc funny komunitu, co je. A nevím, jestli co bude, možná se někdo objeví toto. Bugs se nějak vůbec nezastihl, já jsem ho vůbec nekoukal na něj, na jeho stream vůbec, takže nevím. Vedry je to stejný, vůbec jsem na něj nekoukal, jo? Na tyhle dva. Herďa je prostě herďa, ty vole, to jako, co si budem říkat, herďa je prostě herďa. Fatty Pillow vím, že přestal streamovat strašně, on strašně streamoval strašně na Twitchu, jakože hodně. Když jsem tam dal ty nudle zase? To bude už 4 minuty, že jo? On streamoval strašně na Twitchi, pak přešel na YouTube a teďka se zase vracel na Twitch, nebo tak. Bugs měl cancer komunitu, ok. Hitpoint se obil 2017, ok. Já už se nedržím, no, už mizím, pomalu. Protože jsem vůbec 2018 moc nestreamoval, 2019 moc nestreamoval. Ale teďka jak Agro začne růst, ne, on prostě, že jo, počkej. OK, 2017, 90 tisíc. 2018, 180, ty vole. To jeho logo je strašně dobrý. Jsem to jenom tak a dal zpátky. Alkan KW. Hej, Alkan je nejvíc fajn kluk na Twitchi, OK? Držte hubu, jestli budete mluvit něco o Alkanovi. Tak vám rozdíl držku. Alkan je hrozně mega pohodě týpek, úplně hodnej týpek. Počkej, Herdin měl furt víc follows než 2019 Agral. A Herďo, na ty starý kolena ti to nějak neběží rychle. Flashom tě dohání, Herďo, utíkej. Rychle. Ne. Tady bylo někde, že on se odhalil, že jo, Agralus. Tak v momentě to byl kámo... Jeho od Agralusovo odhalení bylo nejlepší, ty vole, já nevím, jak to ten cáp, ok, nevermind. Ta jeho maska byla úplně nejlepší. Nice, Twitch. On někdo dělá, what the fuck, kámo, já se tady bojím na něco klikat, tady budou nějaký nahý ženský. Mias, tohle je von? Ten se dělá ty. Hej, už se udělej. Tak jo. To říká Herdinovi. Tak jo. Trochu bazenu. Hezká píča se možná tak, no. Tu mám hezkou teda. Da, salama, karla, salama. A dost. Vydržel jsem 2 minuty, vole. Ty, adu. People leave. Spike planted.
Já vždycky, když vidím žaluda, tak hraje jenom s touhle zbraní, přece s ní nemusí mířit. Píči. To jsi byla za tou zdí. Počkej, to bylo ze včerejška, ne? To bylo ze včerejšího turnaje. Ježišmarja. Čus, kámo, ty vole. Hej, prostě Agreus je jiná liga. Ty vole, Agreus je prostě z jiný planety, vole. 3,5 minuty, se tady koukám na streamery. Nikdo nic, vole. Nic, prostě, nic. Přijde Agreus, vole, na scénu. Čus, kámo, ty vole. Dej si tu svíčkovou, já si tady jenom mrdnu to selfiečko. Píčo, tak tohle mi kámoši neuvěří. Ty vole, Pepa se z toho posere, až přijde domů. Slimte, jak čumí tady dole. Jak jste úplně užíval. Jo, jo, teď mu flashnu, Ečko. Jo, ult, one shot. Je v prdeli. Jo, jsem tak dobrý, vidíte to, jak jsem dobrý, vole. Vidíte to, jak jsem dobrý. A teď to hraje na Humble Tap. Tak fajtit golema, OK? Doč? Kite. Kite. To s... Kdybyče, to jsou perly prostě, co se... Ej, na některých těch... Tohle prostě nevymyslíš, ty vole, to prostě tohle je taková perlička, ty vole. On mi ubral 100% HP na jeden hit. No Dané, hlavně, že kajtoval, bráško. Hoši, začínáte mě... To je, HP. A tohle Dané, toto je ADC v Season 10, bráško. Ten tvůj zasranej Vladimír, vole, Diana, Wukong, to je ten golem a ta píčovina, co ovládáš v tom Minecraftu, to jsem já, vole. Aspoň víš, na vteřinku, jak já se cítím v sezóně 10, ty zmrde zasranej. A bížeš midaře, topaře, broken role. Ale boys, jasná YouTube. Víš tak.